Chvíli tady odpočet společně s panem starostou a já mu tímto předávám slovo. Takže pan inženýr Hic, starosta města Moravský Beroun. Rád bych vám všem popřál krásné svátky, veselé prožití svátků s vašimi blízkými, hodně štěstí, zdraví a lásky a spokojenosti a dětem hodně dárků pod stromeček. Jste si všimli, že jsme si připravili letos několik novinek, ať už je to zvonička u vánočního stromu, plynové lampy, nebo punč, který vám vydávají zastupitelé. Rád bych poděkoval všem, kteří se zasloužili o dnešní akci, ať už to jsou pracovníci úseku kultury, pracovníci komunálních služeb, lesní správce s krásným stromem, a nebo všichni ostatní, kteří se podíleli na výzdobě stromů a města. Rád bych ještě předal slovo paní místostarostce, která vám taky řekne pár slov. Děkuji. Dovolte mi, abych vás i já pozdravila na tomto rozsvícení vánočního stromečku a popřála vám krásné, veselé Vánoce v kruhu rodiny a v tom novém roce jenom samé štěstí a pohodu. Mějte se krásně. Počítáváme. 5, 4, 3, 2, 1, teď! Co se na mě dělalo?